Dnešní témata. Leoš Mareš zesměšnil v přímém přenosu Fialu. Vyčerpali jsme energetickou síť SSSR, přiznalo Rusko. Kyjev útočí na Moskvu. Rusku vzpál dům a nefungují letiště. Přitáhnu si ty moje krámy a jdeme na to. Evenement van Nederland georganiseerd. Seel Kampen. Burgemeester, wat is er nou zo bijzonder aan Seel Kampen? Als je de mooiste... Premiér Petr Fiala je nemocen. Není to nic vážného, je toho teď všude plno, tak se to nevyhnulo ani mě, oznámil v neděli večer. Co je ovšem chorobou, která českého předsedu vlády postihla? Moderátoři Leoš Mareš a Patrik Hezucký v ranní show Evropy 2 glosovali, že by mohlo jít o problém týkající se pánského ústrojí i šéfa Pirátů Ivana Bartoše zároveň. By za to pořad nezakázali, bojí se posluchači. Rusko vyčerpalo energetické kapacity vybudované za éry Sovětského svazu. Prohlásil to ruský ministr energetiky Sergej Civiljov v souvislosti s problémy ruského Dálného východu s elektřinou. Region nemá na podzim a zimu potřebné energetické rezervy. V jižní části evropského Ruska se už kvůli výpadkům elektřiny konal vzácný protest. Civiljov též připustil klesající zisky ruského uhelného exportu. Moskva v noci na úterý opět poznala, že je Rusko ve válce, i když to oficiálně válkou nenazývá. Hlavní město zasáhlo několik ukrajinských dronů a byla kvůli tomu dočasně uzavřena tři moskevská mezinárodní letiště. Dronový útok na Moskvu v noci zabil ženu a dalšího člověka zranil. V oblasti města Ramensko je vzplála část rezidenční budovy, informovaly ruské úřady. Ruská protivzdušná obrana podle nich zlikvidovala nejméně 15 ukrajinských dronů útočících na metropoli. Ta z preventivních důvodů omezila provoz na dvou letištích. Ukrajinské úřady naproti tomu hlásí sestřelení neupřesněného množství ruských dronů nad Kyjevem. Ve 20 si zakladatel Microsoftu a jeden z nejbohatších lidí planety Bill Gates nedokázal ani představit, že by si vzal dovolenou nebo chvíli odpočíval. S postupem času svůj přístup pozměnil, do důchodu se však zatím nechystá ani na prahu 70. Příklad si bere z 90. Warrena Buffetta. Pivní kultura je v Česku zakořeněná po staletí a její součástí je odjakživa čepování do půl litru nebo třetinky. V poslední době ovšem hosté v nápojových lístcích čím dál častěji narážejí na menší míry, než na jaké jsou zvyklí. Provozovatelé údaj o množství piva záměrně upravují, aby se uchránili před úřady, které za podmíráky udělují pokuty. Fenomén PPP, tedy spolupráce veřejného zadavatele se soukromým partnerem při budování klíčové infrastruktury, dorazí i na českou železnici. A rovnou na stavbu trati, která citelně chybí, ale o které se dlouho jen mluvilo, dráhu na pražské letiště Václava Havla. Evropská unie získala od spojenců zpravodajské informace svědčící o tom, že Irán dodal Rusku balistické rakety, uvedl mluvčí unijní diplomacie Peter Stano. Dodal, že Teheránu hrozí další sankce, pokud se to potvrdí. Moskva přímo nepopřela, že od Iránu balistické střely získala, zatímco iránské revoluční gardy tvrzení označují za součást psychologické války. Putinovské Rusko dlouhodobě zpochybňuje nároky Ukrajiny na její území. A Kyjev mu teď oplácí stejnou mincí. Poukazuje na ukrajinské kořeny Kurské oblasti, do které před měsícem podnikl invazi. Ukrajinci pořádají muzejní výstavy a jejich vojáci natáčejí videa, na kterých obyvatelé ruské oblasti mluví směsí ukrajinštiny a ruštiny. Chtějí tak ukázat na absurdnost nároku na území jiného státu v dnešní době. O tom, že i v Česku se může vyskytnout opravdu téměř jakákoliv nemoc, včetně těch exotických, se nedávno znovu přesvědčili lékaři infekčního oddělení Prostějovské nemocnice. Té, co tu před několika lety řešili první případ žluté zimnice v republice, si teď připsali další primát prvního tuzemského pacienta nakaženého krvácivou horečkou dengue. Ministra Ivana Bartoše čekají ve sněmovně perné chvilky. Prvním bodem schůze sněmovny, která se uskuteční souběžně s vrcholící kampaní před krajskými a senátními volbami, je totiž Bartošova informace o stavu digitalizace stavebního řízení. Problémy mají stavebníci, projektanti i úředníci. Koalice Stačilo, kterou tvoří KSČM, Spojení demokraté Sdružení nezávislých a Česká strana národně sociální, letos zabodovala v evropských volbách, když získala dvě europoslanecká křesla. Úspěch chce zopakovat i v krajských volbách. Lídrem v Ústeckém kraji je 71-letý dlouholetý komunista a bývalý hejtman Oldřich Bubeníček. Čaputová sa vracia, no odchádza učiť do USA. Aké má plány? U slovenských politikov je to rarita, hovorí politolog. Po trojmesačnej odmlke bývalá prezidentka odchádza do zámoria. Ruská agrese proti Ukrajině trvá již 930 dní a další ukrajinský veterán varuje své spolupčany i partnery Ukrajiny, že se situace vůbec nevyvíjí dobře. Jedním z největších problémů je, že generálové jsou zcela odtrženi od reality, napsal. Podle BBC se Ukrajinci brání i s pomocí zbraní z času druhé světové války.
Rusové získali zpět některé pozice v Kurské oblasti. A k tomu přichází varování, že agresoři na frontě používají proti Ukrajincům chemické zbraně. Česká filmová a televizní akademie zvolila snímek, který vyšle do boju o nominaci na Oscara pro nejlepší mezinárodní film. Stal se jim Příběh vlny, který režisér a scenárista Jiří Mádl zasadil do zahraniční redakce Československého rozhlasu v období roku 1968. Přes 2500 škol opět dostalo výhružný mail, informovala policie. V minulých dnech se tématu média a veřejnost ve velkém nevěnovala a to je jediná účinná strategie, uvedli dále policisté. V minulém týdnu anonym vyhrožoval 4 dny po sobě. Policie opakovaně uklidňuje, že relevance výhrůžek není vysoká. Ministerstva školství a vnitra také školám rozeslala dopis, jak postupovat. Policisté z oddělení právě o víkendu odhalili 3 řidiče, kteří na D11 překročili maximální rychlost jízdy po dálnici. Nejrychleji jel v neděli 28-letý řidič Porsche, který uháněl 204 km v hodině na Trutnov. Před budovou americké ambasády v Praze se v úterý ráno sešli příznivci napadené země. S transparentem Let Ukraine Strike Back hodinu žádali, aby ukrajinská armáda směla používat zbraně dodané Západem i na ruském území. Pravidla Spojených států a některých dalších zemí totiž v současné době toto nepovolují. Část již povolení dala. 2 dělníci přišli o život a další 4 utrpěli popáleniny při požáru, který vypukl při opravě ropovodu v Orenburské oblasti v Rusku. Úřady případ vyšetřují jako nehodu. Kyjev je zklamaný z výrokov Fica o nacistoch na Ukrajine. Bránime celú Európu. Ukrajina dúfa v spojenie síl Slovenska a všetkých európskych partnerov v boji proti novodobému ruskému zlu. Policejní vůz vystrašil v pondělí šoféra bílého BMW. Jak se ukázalo, za volantem seděl muž, který měl sedět úplně jinde ve vězení. Po nebezpečné honičce tam ještě v pondělí večer putoval. Trest se mu může navíc zpřísnit za jeho pondělní agresivní jízdu. Policie nyní hledá svědky. Při současném tempu by Německu trvalo téměř 100 let, než by doplnilo některé vojenské zásoby na stav před 20 lety. Uvádí to studie Kielského institutu pro světové hospodářství s podtitulem Německo zbrojí tváří v tvář ruské hrozbě příliš pomalu. Veškeré zásoby zbraní, které má nyní k dispozici Německo, by Rusko bylo schopno vyrobit za půl roku, dodává zpráva. Americká technologická společnost Apple musí Irsku vrátit 13 miliard eur, téměř 326 miliard korun českých, které získala na slevách na dani, rozhodl v úterý Soudní dvůr EU. Definitivně tak potvrdil rozhodnutí Evropské komise z roku 2016, které se Apple snažil zvrátit. Prodeje výrobců lihovin v Česku klesly za první pololetí letošního roku v porovnání se stejným obdobím loni o 51,3%, vyplývá z údajů Unie výrobců a dovozců lihovin. Unie proto v otevřeném dopise žádá politiky, aby zrušili další navyšování spotřební daně na lihoviny plánované na roky 2025 a 2026. UVDL zároveň tvrdí, že zvýšení spotřební daně příjmy státní pokladny nezvýšilo. Lékařské a zdravotnické odbory spolu s Českou lékařskou komorou vyzvali lékaře a zdravotníky, aby k 30. říjnu podali výpověď z přesčasových hodin v nemocnicích, pokud ministerstvo zdravotnictví nenaplní slib o navýšení platů. Podle odborů ministerstvo tento závazek dosud nesplnilo. Zástupci odborů to oznámili na tiskové konferenci v rámci kampaně Slibem neuzdravíš. Krajský soud v Ostravě začal projednávat loňskou vraždu v Hrčavě na Frýdecko-Místecku, nejvýchodnější tuzemské obci. Obžalovaný 71-letý František Husar, v jehož domku se vařil pervitin, se tehdy pohádal s výrobcem a když přijeli jeho známí, tak po jednom vystřelil a trefil ho do hlavy. Na tropických dní, s níž se od srpna do neděle Polsko potýkalo stejně jako Česko, se podepsala na stavu vodních toků v celé zemi. Hladina nejdelší polské řeky Vysly v pondělí ráno ve Varšavě klesla na doposud nejnižší úroveň, informoval polský hydrometeorologický ústav. V centru dosahovala pouhých 24 cm. Závěr letošního roku vyhlížejí zaměstnavatelé s mírným optimismem. Zhruba polovina nechystá už mezi zaměstnanci žádné změny, 3 z 10 oslovených podniků plánují dokonce nabírat. Redukci počtu pracovníků pak plánuje zhruba 1/5 tuzemských firem. Nejvíce plánuje nabírat odvětví informačních technologií, ukazují data personální společnosti Manpower Group. Vladimír Kettner, který svému zaměstnavateli úmyslně zapálil biofarmu u Lipna, si odpiká 9 let ve věznici se zvýšenou ostrahou. Rozhodl o tom pražský vrchní soud, který zamítl Kettnerovo odvolání. Muž objekt zapálil ze msty, vinu přiznal. Silničáři v těchto dnech začínají přímo v terénu s přípravami stavby tunelu pod brněnským sídlištěm Vinohrady. Ten naváže na nedávno otevřenou estakádu přes Tomkovo náměstí a stane se další důležitou spojnicí na velkém městském okruhu. Jeho dokončení je naplánováno na rok 2032.
Obchodní řetězec byla nemusí vyplácet bolestné ženě, která v ostravské prodejně upadla poté, co šlápla na utrženou nať z řetkviček. Nejvyšší soud vyhověl dovolání Billy a konstatoval, že podobným nehodám nelze vždy předejít a že preventivní opatření v prodejně byla dostatečná. Platit bude naopak žena protistraně i pojišťovně. Cizinec, který manželce odpálil v pochvě petardu, si odpiká 18 let vězení. Potvrdil to odvolací soud, který muže vyhostil z Česka na neurčitou dobu. Událost se stala vloni v Kožlanech. S návratem dětí do škol i ochlazením roste počet lidí s infekcemi dýchacích cest. Onemocněl i premiér. Od půlky srpna zrychluje hlavně šíření koronavirů způsobujících COVID, rhinovirů, které mohou za rýmu, či mykoplazmových bakterií, které stojí za nezvyklou vlnou zápalů plic. Odborníci varují, že respiračních onemocnění bude přibývat a doporučují očkování. Teď hlavně proti COVIDu, který opět zabíjí. Veřejný grill s posezením ve Svitavách byl tak dlouho terčem vandalů, až se vedení města rozhodlo odpočinkové místo často navštěvované nevychovanou mládeží zrušit. Každý rok se na světě vyrobí přibližně 300 milionů tenisových míčků a téměř všechny skončí na skládkách. Tam by se rozkládaly více než 400 let. Na tenisovém US Open, které právě skončilo, jich ročně vyhodí asi 70 tisíc, na Wimbledonu je to asi o 20 tisíc míčů méně. Belgická designérka ví, co s nimi. Vyrábí z nich nábytek na míru. Australská vláda v úterý slíbila, že do konce roku přijme zákon, který zavede minimální věk pro přístup dětí k sociálním médiím. Hranici chce pravděpodobně stanovit mezi 14 a 16 lety. Kabinet reaguje na obavy o duševní a fyzické zdraví dětí. Krok vyvolal odpor obhájců digitálních práv. Do Prahy dorazil první naklonovaný pes ve střední Evropě. Majitelem dvouměsíčního štěněte rasy Ken Corso je ředitel zoo v Táboře, developer a vystudovaný genetik Evžen Korec. Ten chce klonováním podle svých slov zachovat mimořádné geny. Před obrazem psa pojmenovaného aristokrat Korec Corso 2 byl totiž několikanásobný šampion prestižních výstav. Detektivové z Národní centrály proti organizovanému zločinu ve středu zasahují v budově pražského arcibiskupství. Policisté prověřují podezření z podvodu. Arcibiskupství má být v postavení poškozeného, výše škody má být v hodnotě až 250 milionů korun. Tankery ruské stínové flotily se na svých trasách musí vypořádávat i s nebezpečnými dánskými úžinami. V poslední době ale jejich posádky s nedostatečnou znalostí tamních vod čím dál častěji odmítají pomoc od zkušených dánských kolegů. Odborníci varují, že tento postoj může vést k ekologické katastrofě. Rúti sa k nám extrémne počasie, na hlavu sa nám vylejú stovky litrov vody. Hrozí tisícročná povodeň. Meteorologické modely predpovedajú, že strednú Európu zasiahnu koncom týždňa zrážky, aké tu roky neboli. Nemci hovoria o tisícročnej povodni. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Já se s vámi loučím písničkou a vy dejte odběr. Ahoj! Ty bechyňský zvony, to jsou hodný zvony, to jsou zvony z ocela. A dost.